Čau, doufám, že se máte pohádkově. A ještě před začátkem toho dnešního dlouho slibovaného magického rozhovoru vám chci jen říct, že v dohledné době chystám epizodu s odpověďmi na vaše otázky. Takže pokud vás zajímá úplně cokoliv ohledně tady toho podcastu, klidně i co se týče mě, pohádek obecně nebo jakýchkoliv divností, které s pohádkama nějak souvisejí, tak mi to určitě napište. Buď to na Instagramu, nebo do komentářů přímo pod tady tuhle epizodu, na Spotify nebo na YouTube, nebo klidně i na e-mail info@terezajanisova.cz. Já se budu moc těšit na všechny vaše dotazy a teď už si užijte dnešní epizodu. Tak jo, snad už to bude v klidu. Měla by to být teda speciální halloweenská epizoda, takže budeme předstírat, že je zima. A že to natočíme o 2 měsíce dřív. Čau, já jsem Tereza. A tohle jsou pohádky bez obalu. Akustické panoptikum pohádkových bizarností. Po delší době vás zdravím z architektonického ateliéru v Davicích, který se už podruhý proměnil v takový improvizovaný podcastový studio. A pozvání do dnešní speciální halloweenské epizody přijala Bára Loukotová, ještě donedávna Nováková, autorka toho nejčarodějnějšího podcastu na české scéně, Neplecha ukončena. Čau, Báro. Ahoj, Terko, moc děkuju za pozvání. Na úvod si dáme takový rychlo otázky na tělo, aby se rozproudila konverzace. Maslový ležák nebo dýňová šťáva? Dýňová šťáva. Kočka nebo sova nebo žába? Kočka. A teď pozor, jedna hodně intimní. Jsi tým Hermiona a Ron nebo Hermiona a Harry? Hermiona a Ron, rozhodně. Jo? Mm-hmm. Tak v téhle se neshodneme, ale jinak to máme stejně. Já myslím, že jako rostvička dobrý a může mít na ty závažné otázky. Dobře. Závažnější než Hermiona a Ron dokonce. Je Harry Potter pohádka? No, to mě právě musí říct ty. Jaká je definice pohádky? Ono záleží, jestli je to pohádka klasická, lidová, nebo pohádka autorská. Já si myslím, že tam právě není, že dneska se slovo pohádka používá pro 2 typy vlastně příběhu. Buď se používá právě pro pohádku klasickou, jako je Jiníček a Mařenka, anebo pro pohádku moderní ve smyslu Elza, Ledové království, nebo prostě Děti z Bullerbynu. Oboje dvoje by se dalo, předpokládám, považovat za pohádky. Ale vlastně to je docela trošku jiný žánr. Já si myslím, že Harry Potter není úplně typický představitel pohádky. Protože takhle, když to třeba porovnám s bajkama Barda Bídleho, což jsou teda pohádky v Harry Potterovi, tak ty mají typické rysy pohádky, bych řekla. Harry Potter si myslím, já si obecně jako nemyslím, že by pohádka normálně měla 7 dílů. Že už třeba to, že to má několik dílů, že to je vlastně logie, tak to není podle mě typické pro pohádku. Obsahově ty první díly určitě pohádkové jsou. A co ty a pohádky? Jak jsi je vnímala jako dítě a jak je vnímáš teď, když jsi sama máma dítěte? Já si myslím, že pohádky jsou hrozně důležitý, nebo respektive pro mě byly rozhodně hrozně důležitý. Já samozřejmě to rané dětství úplně jako nějaké aktuální vzpomínky nemám, že bych teďka zrovna si vybavila, kterou pohádku jsem měla. Miska červá, ale tak to není pohádka taková. Ale já jsem jako obsesivně milovala Miska červá. Ale to je, já myslím, že většina jakoby lidí z naší generace předtím, než objevila Harryho Pottera, tak milovala Miska červá. Ale to není typická pohádka. Když se bavíme o těch vyloženě dětských. Já si třeba vůbec nepamatuju moment, kdyby mi někdo pohádky četl. Tak. Jo, moje mamka nám totiž zpívala od malička, protože ona říkala, že bráchové tak ti nevydrželi pozornost u nějaké pohádky, to jako většinou nechtěli. A já bych třeba i chtěla, ale já jsem uměla prý relativně brzo číst, takže já už jsem si začala číst sama a ona potom vlastně jako byla trošku nadbytečná v tom večerním procesu a vymyslela právě variantu, že nám četla, nečetla, ale vlastně nám zpívala. Takže pro mě třeba jakoby to, co pro ostatní lidi zastupují pohádky, možná třeba v tom typickém, v tom kliše, kdy vlastně maminka teda čte tu pohádku tomu dítěti, tak u mě to byly prostě třeba Chodíme, chodíme, nebo Tam, kde hučí Niagara a tady ten typ písniček, který mamka jako opakovaně každý den zpívala. A ono to vlastně mělo podobný
podobný potom výsledek, protože spousta pohádek tady pro ty mladší děti, já jsem si toho všimla až teďka, když mám sama dceru, tak oni jsou poměrně repetitivní. Mm-hmm. A jsou repetitivní samozřejmě z toho úplně nejdůležitějšího účelu, proč pohádky vznikly, upad dítě. Takže třeba taková slepička s kohoutkem nebo tři malá prasátka, tak tam já sama většinou usnu během první 20 minut. Tak usínám u vyprávění dětem. Jo, jo, jo. Ale ono to je jako super, no. Akorát člověk toho moc nedělá. Já vždycky potom mám takový ten moment, kdy už jako ještě v mé hlavě pořád ještě vykládám tu pohádku, ale podle manžela dělám jakoby dojížděla záznamník. Myslím si, že pohádky pro mě byly velice důležité v dětství, ale byly pro mě důležité a přesto si je nepamatuju. Že bych jakoby s nimi přišla do kontaktu takhle úplně nějak, jakoby, že bych měla nějakou úplně vzpomínku, kterou bych si řekla, tak tohle je prostě pohádku vzpomínku. Takže se nevybavíš ani nějakou pohádku, která je tvoje vyloženě oblíbená, anebo naopak vyloženě neoblíbená? Já si samozřejmě si vybavuju všechny klasické pohádky, jako je Červená karkulka, Jinček a Mařenka. Mm. Vím, že jsem s nima jako byla ztotožněná, že jsem je znala, ale nepamatuju si, že by mě nějak extra brali. Pamatuju si, že jsem dostala od dědy sbírku, ono se to tehdy jmenovalo asi 365 pohádek nebo něco takového, pohádky na každý den. A já si třeba spíš jako vybavuju fyzicky tu knížku. Mm-hmm. A ty pohádky v ní úplně zase tolik ne, ale pamatuju si, že byly z různých koutů světa, že tam byly pohádky z Tisíce a jedné noci, mm-hmm. byly tam o N. Špíglově z Německa. Takže, ale neřeknu takhle jednu prostě, která by se mi vybavila okamžitě, kterou jsem třeba měla ráda. Ty nějakou takovou máš oblíbenou? Jako nevím, jestli z toho dětského pohledu, ale mě teď docela změnil pohled na pohádky, nebo změnil pohled na pohádky, když se jima zabývám v rámci tohohle podcastu. Mm. A už to nejde vrátit zpátky. Takže mám trošku dojem, jako kdyby se mi dost jakoby názorů a pocitů, který jsem v sobě měla z pohádek dřív, ještě právě z dětství nebo z dřívejší doby, jakoby vymazalo. A teďkon, co se v nich jako šťourám a zjišťuju si různý jako jejich starší verze a čím byl inspirovaný, co se historie týče a všelijaký divnosti, co se kolem nich odehrávají, tak vlastně jakoby teď se mi nastavilo nově nějaké jako taková fascinace pohádkama z toho dospělého pohledu a nedokážu se úplně vybavit, jak jsem se vlastně na ně dívala dřív. Ale jako měla jsem je ráda, mě právě dost vyprávěli rodiče, máma, babička, táta a prostě mám na ně hezký vzpomínky, ale je to fakt teď tak zdeformovaný tím podcastem, že... ale vlastně mě to baví, jako tahle proměna. Třeba právě z toho dospěláckého pohledu. Rozčiluje ti něco na pohádkách? Nebo na nějaký konkrétní? Říkáš si třeba jako, tyjo, tohle bych svý dceři neříkala, nebo bych to třeba změnila, nebo... Stalo se mi párkrát s kamarádkama, jsme se o tom bavili, že jsou knížky, které, když my jsme četli jako děti, ani to nemusí být úplně klasické pohádky, prostě dětská literatura. Tak my jsme je četli třeba a vlastně teďka, jak když je otevřu, mně se to teda nestává často, já si myslím, já trošku zastávám názor, že pro děti je důležité seznámit se s pohádkou v té původní podobě, to znamená s tou pohádkou, která je drsná, kde prostě té maceše od popelky, nebo teda jim dcerám useknou palce a useknou paty. Možná ne úplně v téhle, samozřejmě je to dítě od dítěte, jo. Třeba zrovna moje dcera tak úplně není typ, která by, že by tady ten typ pohádek snášela úplně dobře. Ale o to si myslím, že je důležitější, aby je znala, protože obzvlášť ty bojácnější děti potřebují s tím strachem přijít do kontaktu taky, aby se ho naučili zpracovávat. A ta forma pohádky je podle mě vlastně úplně tou nejjednodušší. To je způsob, kterým to dítě se může bát, může pocítit ten strach, což ono potřebuje. Ono vlastně pro svoje vlastní přežití potřebuje pochopit, co to ten strach je. Ale může se bát v tom klidném prostoru doma, kde potom třeba rodičům tu pohádku dovysvětlí. Takže ano, třeba v případě té popelky, kde se sekají palce a paty, já bych to třeba dceři klidně přečetla. Samozřejmě s tím, že potom teda, když se mě na to zeptá, tak jí vysvětlím, že tohle jako nebylo dobře a dá mi k tomu ten kontext. Ale nemyslím si, že je úplně dobře ty pohádky, jak teďka docela často vidím, zjednodušovat nebo nedělat je tak děsivé pro ty děti. Mm-hmm. Takže to třeba je věc, kterou jsem teďka začala tak jako objevovat, že to se děje. A to je možná trošku taková drobnost, která mě momentálně vlastně úplně jako netěší. Mm-hmm. Byť to zní jako hrozně, jako kdyby byla hrozná hyena, jo? Že chci, aby se moje dítě bálo, nebo že chci, aby se děti bály,
ale ono právě, když se může bát doma s tím rodičem, tak je to potom pro něj mnohem jednodušší, když přijde ten opravdový strach, protože ono se s ním už potom naučí do určité míry, podle mě teda, vyrovnávat právě už takhle dopředu. A konkrétní příklad mám taky, ale nevím, já už se přesně nepamatuju detaily, ale vím, že jsme nedávno s dcerou byli u kamarádky a ona měla v knihovně broučky. A my jsme je teda vytáhli, říkám, je, broučci, ty jsem měla hrozně ráda, když jsem byla malá, tak jsem to vytáhla, že to budu dceři číst. No ale jako nešlo to moc, protože já už teďka přesně nevím ty detaily, ale tam je to prostě opravdu... Já mám pocit, že hnedka první stránka byla něco jako brouček zlobil, byl zlý, protože nechtěl, a teďka tam bylo něco úplně, ale jako, co já vůbec nepovažuji za zlobení, a dcera taky ne. Já jsem si říkala, jako, a tak jako chvilku jsem to četla, ona pak usla, dobrý, ale už třeba vím, že broučkům se asi v tomhle věku ještě vracet nebudeme. Tak ona je to hodně křesťanská knížka a ty jakoby hodnoty tam jsou docela z toho znát. Já třeba nemám problém takhle jako s křesťanskou literaturou tady toho typu. Já třeba mám hrozně ráda Kaju Maříka, to je taky jako velice křesťanské, jo. Ale zrovna u těch broučků mi přišlo, že ty hodnoty nejsou podávány úplně prostě tím nejlepším možným způsobem. Takže některá literatura stárne, takhle to řeknu. Ano, ano, jo, s tím souhlasím. Já se z nich pamatuju jenom větu, sepěly ručičky a nožičky. Tak jsem se to vždycky snažila jako napodobit těma nohama. Tak mám taky úplně nutkání. Tak si, hele, klidně. A pak si pamatuju, jak vždycky prostě někdo z nich umřel a vykvetla tam ta květinka. Jo, sedmi krátka. A když to byla beruška, tak byla růžová. Jo. A když to byl brouček, tak byla bílá. A vždycky jsem pak šla a teď tam bylo jakoby to pole těch sedmi krásek. A říkala jsem si, tyjo, tady asi umřelo hodně těch světlušek, proto už jich dneska tolik nelítá v noci. Ale je pravda, že třeba teďka takhle jsem trošku broučky skritizovala, ale to byla jedna z mých nejoblíbenějších pohádek. To už jsem si teda četla sama, ale pamatuju si, že ta se mi strašně líbila třeba, když jsem byla já dítě. Ty jsi říkala, že teda byly pro tebe pohádky důležitý, i když už si třeba vyloženě jako nevybavíš některou tu top. Ale ovlivnil nějak tvůj vztah k pohádkám to, že ti pak k srdci přirostl Harry Potter? Já si myslím, že to bylo možná spíš naopak. Že to bylo spíš tak, že to, že jsem už jako malá měla strašně ráda nejenom pohádky, ale celkově příběhy. Mě prostě vždycky fascinovaly lidi a příběhy. A myslím si, že naopak právě to, že jsem vlastně už jako relativně menší dítě měla fakt ráda knížky. Jako opravdu já jsem v době, kdy se teda tvrdí, že se málo četlo, že děti málo četly a nebylo moc dostupné literatury, tak já si fakt pamatuju, že já jsem už jako ještě předtím, když jsem objevila Harryho Pottera, byla do těch knížek investovaná dost a myslím si, že právě proto mě potom takhle rychle chytl. Že jsem se tomu vlastně dostala relativně rychle, protože už mě předtím fascinovaly jiné, třeba i částečně podobné příběhy. A hodně tě to táhlo k té britské literatuře vždycky, že? Táhlo, ale to, já nevím, jestli to bylo kvůli Harry Potterovi, anebo jestli to bylo už před ním. To já si už jako tady tu posloupnost nepamatuju, ale vím, že jsem třeba strašně měla ráda potom Správnou pětku. To byla prostě, to jsem strašně ráda četla, no to bylo tenký. A myslím si, že jsem právě Správnou pětku četla už před Harrym Potterem, protože to byly opravdu jako tenký knížky, takže tam si dokážu představit, že už to bylo v mých schopnostech docela brzo. A jako Správnou pětku jsem prožívala tehdy možná víc než Harryho Pottera. Vzpomínám, že brácha vždycky vzpomíná na to, že já jsem si hrozně dlouho nechávala říkat George, právě po Georgeovi ze Správné pětky. Protože se mi líbilo, že to je holka, ale že vlastně jakoby vystupuje jako kluk. A měla jsem tam tu fascinaci tady tímhle s tím, takže to mě taky třeba hrozně ovlivnilo, si myslím. A když se ještě vrátím k tomu, že tohle je ta halloweenská čarodějná epizoda, máš ráda i nějaký nepotrovský příběhy, který ale nebo ve kterých se vyskytují čarodějnice a čarodějové? Se líbí, že to je halloweenská epizoda, zatím jsme mluvili o broučcích a sedmi kráskách a Správné pětce, která se většinou odehrává v létě. Já jsem měla třeba hrozně ráda Krabata. To tak, a to bych řekla, že i se třeba těch pohádek týká. Mám pocit, že ono to vychází ta knížka z hornolužických pověstí a pohádek. Ale ještě původně to vychází ze starý italský pohádky ze Sicílie. Tyjo, to jsem teď zjistila nedávno. A třeba Krabat je pro mě úplně jako perfektní ukázkou takového mystického pohádkového příběhu, který je vlastně ale zároveň jako poměrně dost děsivý. A já jsem se fakt jako dítě, já říkám, jsem byla hodně bojácná sama o sobě, ale já jsem se právě strašně ráda bála tady tím způsobem, tím bezpečným způsobem v těch knížkách. A pamatuju si, že Krabat, když se řekne Halloween, tak mě se v podstatě vybaví atmosférou Krabat.
nebo Čarodějův učeň teda, ta knížka se jmenuje oficiálně. Jak jsi říkala o tom bezpečném bání se v bezpečném prostředí, tak mi to připomnělo moji babičku, s kterou jsem se ráda dívala na horory. A dívali jsme se na naší staré chalupy, takže ta atmosféra ještě jako byla taky dobrá. A já se vždycky říkala, babi, já se bojím. A ona říkala, nebo je tam celý štáb, kameramani, všechno. To si představ, že tam je, když se tam odehrává nějaká děsivá scéna. A to jako jsem aplikovala od té doby a snažila jsem horory mnohem líp. To je ale což u knížek jako tak není, ale to si můžeš představit, že je tam ten spisl. No ne, u knížek můžeš právě na knížkách, je třeba horory, co se v podobě filmu nebo seriálu nedávám vůbec. Já jakoby, když na nějaký jdu, třeba do kina, tak to probíhá tak, že já pokaždé, když je tam tma, tak zavřu oči a zacpu si uši. Mám to stejně. Ve chvíli, kdy to přejde, tak zase dobrý. Třeba když jsem byla na etiketě, jak se to jmenuje, ale je to, myslím, Conjuring 2, nebo tak něco takový to, Zajetí démonů 2 se to jmenuje, myslím. A to se odehrává v Británii a tam prakticky vůbec jako není tma. Ale tam oni to hrajou na to, že ona tam prakticky pořád prší. Jasně. Takže tam jsem tu svoji strategii musela dokonce změnit a zavírala jsem oči a uši ve chvíli, kdy začalo pršet. A fungovalo to. Ale takže já jakoby horory takhle v té vizuální podobě moc nedávám, ale v té knížce je super to, že ve chvíli, kdy se začnu bát, tak to zavřu. A počkám, až se přestanu bát, počkám, až třeba nebudu v té rozvrzené chalupě nebo až nebude noc, a pak to dočtu. Takže to je důvod, proč si myslím, že právě jakoby ta knižní forma nebo i vyprávěná forma, že to dítě taky může říct kdykoliv, mami, už to neříkej, já už se bojím. A v tu chvíli se to dá zastavit a vrátit se k tomu třeba někdy jindy. A ono se tak vlastně třeba i naučí trošku ten strach si regulovat. Nebo jako má samo tu možnost říct, co je ještě dobrý a co už špatný. Asi ten mozek vlastně, který vytváří tu imaginaci sám pro sebe, tak ti tam nepustí takový extrémní věci, jako třeba právě můžeš vidět ve filmu. To je taky zajímavá perspektiva, to se mi líbí. Podcastu Neplecha ukončená. Často rozebíráš mytologické prvky v Harry Potterovi. Ale jak často se tam vyskytuje něco z klasických pohádek? Je vůbec tam něco takového? Já jsem nad tím přemýšlela. Já vím, že jsem pár pohádek zpracovávala. Z nějakého důvodu vím, že jsem mluvila o Šípkové růžence a podle mě o Sněhurce. Ale já si nemyslím, že to bylo v kontextu přímo Harryho Pottera, ale že tam šlo o nějakou postavičku z Fantastických zvířat nebo tak něco. Vím, že byly epizody, kde jsem o pár pohádkách mluvila, ale nevybavuju si žádný moment, kdyby byly přímo v tom hlavním textu v těch 7 knížkách. Možná se pletu, možná se to už jenom nepamatuju, to se docela často stává, ale je to docela zajímavá věc. Nikdy mě nenapadlo nad tím uvažovat, že vlastně Rowlingová opravdu si bere hodně z mytologie, z různých typů příběhů. Teďka třeba zjišťuju, že v posledních knížkách poměrně často i cituje třeba jiné knihy. Ale je pravda, že do pohádek moc nejde. A je to vlastně jediné, co se dá tak jako brát, tak jsou potom bajky Barda Bídleho. A to bude ono. To nebudou Fantastická zvířata. Podle mě jsem mluvila o těch klasických pohádkách v epizodách o bajkách Barda Bídleho, protože tam je evidentní, že ona se podle mě v každém případě inspirovala nějakou klasickou pohádkou. Třeba v Příběhu tří bratří, tak tam je inspirace, teda tam je inspirace vícero, tam je, myslím si, že hodně Des Chaucera z, myslím si, to ne, Pardoner's Tale, teď nevím, prostě z jednoho příběhu, k tomu se ještě budu potom vracet, tak já to ještě nemám úplně nastudované, ale tam ona třeba kopíruje ten klasický pohádkový motiv trojky, jo, že první bratr, druhý bratr, třetí bratr. Jako třeba u nás v těch našich klasických pohádkách máme třeba Nebojsu, nebo Nebojsa možná ani ne, ale to s tím skamenělým princem, jak tam hraje Trávníček. A tam jsou tři bratři a oni tam jdou po nějaké samozřejmě největší víře, protože to je prostě klasický pohádkový narrativ, jo? Že prostě první bratr něco, druhý bratr něco a teprve ten třetí je ten, co vlastně je skromný, střídmý a nechá si jenom tu drobnost a tím pádem vlastně jakoby nakonec se má nejlíp. To je vždycky ten třetí sourozenec, i když to jsou třeba sestry, přesně no, tak. Jasně. Takže to je určitě motiv, který Rowlingová používá. Potom teďka s tou Sněhurkou, s tou Šípkou růženkou, tam taky něco bylo. Určitě bylo něco v Čaroději s chlupatým srdcem. Já mám pocit, že to souvisí se Sněhurkou a teďka to už bych hodně vařila z vody. Takže zkrátka v těch bajkách, tak to je podle mě v podstatě jediný moment, kdy Rowlingová čerpá z pohádek. A možná jako obecně za to, ona tam hodně taky používá tu symboliku čísel, což se v pohádkách vyskytuje prakticky v každý, takže možná jako tohle. Ještě mě napadlo jako
z pana nebo z kamenělá Hermiona. Ta skamenělá Hermiona, tak to je motiv, který ona přibírá z Shakespearea, ze Zimní pohádky, protože tam je postava, která se jmenuje Hermiona, ona skamení. Ale v podstatě tam jde o to, že ona, nebo respektive ta Zimní pohádka, ten motiv zase, nebo teda Shakespeare, ten motiv přebírá z antické literatury. Takže tam bude možná takový trošku spojovací prvek, protože ona, já jsem teda nejsem odborník na pohádky, ale jsem přesvědčená o tom, že stejně jako to je třeba u spousty jiných příběhů, tak oni dost často z té antické mytologie vychází. Nebo respektive možná ani ne přímo z ní, ale vlastně ten kořen těch příběhů někde byl a od něj to jde. Takže vlastně i ty pohádky podle mě dost souvisí s tím stejným narrativem. Takže vlastně ona podle mě jde dál, ona většinou nesahá po těch pohádkách, které už jsou převyprávění nějakého staršího, právě třeba většinou antického příběhu, ale jde přímo po tom antickém příběhu. Jo, jo, jako v pohádkách se ty antické kořeny jako objevou. Prakticky v každý, kterou jsem zatím zpracovávala, tak jako jsem do antiky zabrousila. A když už se načala ty bajky Barda Bídlho, bavily tě, když se četla jako takový, ne když figurovaly jako nějaká záležitost v rámci knih o Harry Potterovi, ale když potom se, já jsem, třeba já osobně jsem se na ně hrozně těšila, protože mě fascinovaly, když jsem četla, já nevím, v kterém se vyskytli první, asi až v tom se mě, že ten příběh jsem říkala, to by bylo skvělý, kdyby je napsala. A pak jako měli vyjít a já jsem byla tak nadšená. A pak jako jsem si říkala, no, je jako dobrý, ale nenadchlo mě to tak, jak jsem se jako vybájela, že to bude. Tak by mě zajímalo, jak se na ně dívala ty, když se přečetla. Já si myslím, že ty příběhy sami o sobě jsem přečetla jako jsem dobrý, ale myslím si, že mě docela dost bavil ten komentář Brumbála. Že ten mě jako bavil asi o dost víc, než ten samotný. Protože oni ty pohádky, oni jsou hezký napsaný, ale většinou jsou fakt krátký, mějí pár stránek. Takže ono na tak krátkém prostoru je docela problém, podle mě, ten děj trošku nějak rozvést. Takže mě osobně víc bavily ty poznámky Brumbála, protože ty se potom vztahovaly k tomu předchozímu ději Harryho Pottera a tam už se dalo vyčíst spousty zajímavých věcí. Ale samozřejmě potom, když jsem to zpracovávala pro podcast, tak jsem tam narazila na spoustu zajímavostí a spoustu takových drobných detailů, kterých jsem si nevšimla. Takže potom jako při tom mém zpracovávání mě to bavilo hodně. Ale to mě baví všechno, že jo? Krom Fanfropálu v průběhu věku, ten mě nebavil ani zpracovávat. Ty seš povoláním archeoložka, ale studovala se tak knihovnictví a tanec a táhlo tě to i k herectví, ale teď v nějaký poslední epizodě jsem zaznamenala, že si dělala i fotografku. Ono se zní docela vtipně takhle jmenovaný. Právě, a tak mě zajímá, jak nebo jestli tyhle obory nějak ovlivňují, nebo jestli se nějak promítají do tvýho podcastu. Jo, abych to uvedla na pravou míru, já teda nedělám teďka archeoložku už docela hodně let. Dělala jsem archeologii, ale ještě předtím, než jsem začala s podcastem, tak jsem už s archeologií přestala. A jako já si právě myslím, že mě každá tady ta moje fáze vlastně postupně vedla tady k tomu, co dělám. Že já jsem nebyla schopná dělat v nějakém oboru, já jsem si musela vytvořit obor, který přesně sedí na míru tomu, co já vlastně umím. Nebo to, co jsem postupně jako nazbírala za zkušenosti během těch předchozích let. Já úplně nejsem typ, že bych vydržela 15 let v jedné kariéře, ráda docela jako měním prostředí, ráda, ne často, není to, že bych jako fluktuovala, že bych každý 2 měsíce si vymýšlela něco nového, ale myslím si, že je pro člověka dobrý jednou za čas dělat nějakou změnu a zkusit zase něco nového. Což tím vlastně tak trošku jako opisuju, proč mám v životopisu takovýhle zajímavý věci. A je evidentní, že já jsem nikdy, jakoby, co se týče kariéry, se nerozhodovala hladítkama, jako bude to někdo po mě chtít, jako bude o to zájem, o tohle povolání, nebo bude to vydělávat hodně peněz, nebo budu mít dobrý benefity. Prostě pro mě vždycky bylo důležité, aby mě to bavilo, aby mě to fascinovalo. Takže si myslím, že si prostě ten život snažím trošku užívat a snažím se dělat věci, které mě třeba vždycky zajímaly, jak se dělají. Takže mě vlastně ta zvědavost dovedla ke všem těmhle věcem. Balet teda nějak nepoužívám. Já jsem na té konzervatoři byla rok, jo, takže tam není potřeba představovat si, že jsem někde tancovala v Národním divadle, to vůbec ne. Myslím si, že všechny ostatní věci, jo. Třeba ta fotografie, to je věc, já jsem prostě během vejšky jsem si přivydělávala tím, že jsem fotila pár stovek měsíčně, nic extra, ale vlastně jsem se díky tomu naučila pracovat s tou technikou, naučila jsem se kompozice, naučila jsem se, jak funguje prostě světlo a takhle. Tím pádem, když teďka si dělám jakékoliv v podstatě doprovodné materiály, tak k tomu nepotřebuju někoho externího většinou.
a zvládám si to natočit a udělat sama, což si myslím, že je docela výhoda. Co se týče toho herectví, jako mě vždycky bavilo divadlo, já jsem hrávala roky, amatérské divadlo teda. A myslím si, že to je taky třeba věc, která docela je důležitá, protože díky tomu jsem se naučila trošku, jak se poprat s trémou, když mám vystupovat před lidmi, nebo trošku i možná to mluvení, jakým způsobem mluvit s někým, koho třeba jsem nikdy nevěděla a s kým promlouvám skrze nějakou obrazovku nebo skrze hlediště. To taky teďka třeba docela využívám. Myslím si, že spousta lidí by měla problém třeba s tím takhle být hození do vody a potom prostě najednou přijít na besedu, kdy bude prostě 300 lidí. A samozřejmě pro mě to taky je problém doteď, nebo je to samozřejmě jako náročné občas, ale myslím si, že tady tyhle ty věci mi s tím hrozně pomáhají, že už jsem to zažila někdy předtím, že mám tu zkušenost. A nejvíc mi samozřejmě pomáhá ta archeologie, protože já mám klasiku, to znamená, jsem specializaci na Řecko a Řím, což se mi vlastně ve výsledku jako velmi hodí, protože jak jsme se před chvilkou bavili, tak ona ta antika je docela provázená s Harrym Potterem a i obecně s jakoukoliv podle mě i dnešní kulturou, takže tam opravdu jsem, jako, mám velkou radost, že se mi podařilo studovat obor, který sice aktivně nevyužívám, ale myslím si, že pasivně z něj čerpám doteď velmi. Trémě, jak funguješ? Já právě jako nemám úplně moc trém. Nebo jako samozřejmě těsně před nějakou besedou nebo před nějakým větším vystoupením jsem nervóznější, jasně, ale nemám takový ty jako opravdu svazující pocity. Ale myslím si, že to je právě tím, že my jsme to bylo to sice amatérské divadlo, ale my jsme hrávali pro střední školy a hrávali jsme v sálech, které pojmuly právě třeba 300 až 500 lidí. A hrála jsem ho několik let a myslím si, že v angličtině, což tehdy byl jazyk, se kterým já jsem nebyla úplně komfortní. Takže tam si myslím, že mě to tak jako hezky otrkalo, protože jsem zjistila, že vlastně, když se něco nepovede, tak o nic nejde. Jo, a že když něco neříkám dobře, no tak ty lidi prostě třeba se nebudou tolik bavit, ale oni to většinou ani nepoznají. Ten člověk sám ví, jak ten den mu to jde. Ale to publikum, pokud ten člověk přišel připravený, což já většinou chodím, tak vlastně reaguje veskrze pozitivně i v případě, že se něco pokazí. Takže když si člověk jako tady tohle z toho všechno odmyslí a řekne si prostě tady něco říkám, jsou tady nějací lidé, tak ta tréma potom se za mě dá zvládat docela jako v pohodě. Ale možná i ten tanec na tom mohl mít taky vliv, protože já jsem třeba dělala léta irský tance a vím, že mně s trémou pomohly hlavně ty irský tance, protože prostě taky jsme vystupovali před lidma a ze začátku to bylo hrozný. A potom jako během pár vystoupení se člověk otrkal. Sice jako mluvení je něco jiného, ale prostě už to jako bejt na tom pódiu před lidma. Ono jako hrozně záleží, protože třeba já vím, že mě by tanec nebo zpívání, tam bych měla podstatně větší problém, než mám s mluvením. Já třeba zpívat neumím, nerada zpívám před lidma a byly momenty, kdy jsme na tom divadle třeba měli i nějaká jakoby pěvecká vystoupení, proti kterým já jsem byla vždycky zásadně, ale neprošlo to. Takže jsem jako byla nucena na tom pódiu třeba občas i něco zaspívat a tam vím, že tam jsem zažila ten pocit té trémy, kterou asi někteří lidé mají v případě, že mají třeba mluvit, protože jim to není přirozené. A třeba naopak, když zpívají, tak trému nemají, protože mají pocit, nebo třeba opravdu jsou v tom dobří. Takže myslím si, že tanec by mi asi... Já jsem jako s tancem nevystupovala prakticky nikdy, protože moje máma mě viděla, když jsem byla malá, říká, no tak Maru, já nevím, jestli to je dobrý nápad pro konzervatoř. Nebyl, měla pravdu. Ale zkusila. Jo, já jsem se chtěla dostat přes tu konzervatoř na herectví. Tam nešlo o to, že bych ráda tancovala. Ono to bylo tak, že já jsem byla jako docela vychytralá. A oni nám v páté třídě k nám přišli z konzervatoře z náboru. A říkali, tak a když se dostanete k nám na konzervatoř, na balet klasický, tak když budete ve čtvrtém ročníku, to znamená v době, kdyby jsme normálně nastupovali na střední, tak můžete bez přijímaček přejít na hereckou konzervatoř, která se vlastně otevírala až jakoby od té střední školy, někdo na 4 roky. A já jsem si řekla, takže tím si vlastně nebudu muset procházet celým tím procesem, abych se dostala na hereckou konzervatoř a budu moct tam nastoupit a stačí jenom 4 roky tancovat. Vychytralá, ale zároveň naivní, takže 4 roky jsem to fakt nevydržela. Tady ono to bylo docela, za prvé to je docela náročné a za druhé já prostě nemám moc vztah k tanci, vypadám toho jako louskáček, takže jsem to pak nechala být. No. Rozumím, ale třeba bych dostala roli louskáčka. Já v tomhle podcastu rozebírám různý bizarní zákulisní zajímavosti nebo
konspirační teorie z pohádkového světa. Vzpomeneš si na nějaký tvoje oblíbený bizarnosti nebo konspirace ze světa Harryho Pottera? Teďka přemýšlím, abych nezmiňovala pořád dokola ty stejné, protože já samozřejmě mám ten svůj žebříček nejbizarnějších, ale ty zmiňuju většinou. Jo, hele, třeba super věc, a to teda není úplně až zase tak konspirační teorie, ale já jsem teďka zpracovávala epizodu nedávno a ta epizoda bude o tom, jak moc je Harry Potter inspirovaný, jako konkrétně Harry Potter, ta postava, ne celá série, inspirovaný Ježíšem. A ano, tohle to zní hrozně bizarně, ale to je normálně 500 stránková diplomová práce, která vlastně, ten můj primární zdroj, ze kterého jsem vycházela. A samozřejmě není to tak, že by Harry Potter rovná se Ježíš, ale on opravdu asi do určité míry, docela velké míry, Ježíšem inspirovaný je. Jako, že vstal z mrtvých. To je taková základní věc, ale těch spojitostí tam je mnohem víc, jako neuvěřitelně mnoho. A tohle je taková, ale opravdu je ta, přesně ta. Ale třeba už ten jako jejich původ, jo? Božský otec, obyčejná matka, ve smyslu u Harryho je to, že otec čaroděj, matka je původně z mudlovské rodiny. Oba dva byli hnedka po narození, byla nad nimi vyslovena nějaká věštba. A poté, co ta věštba byla vyslovena, tak oba dva byli pronásledováni nějakým zlým mužem, kterého vlastně oni v té jeho pozici nějakým způsobem ohrožovali. To je úplně třeba základní premisa Ježíšova příběhu, základní premisa příběhu Harryho Pottera. Možná ono to nejsou jediní dva, který mají jo, samozřejmě. Ten vývoj. Jasně, není to tak, že by to bylo jenom tím, ale to jsou takový spíš jako podobnosti, ale myslím si, že, nebo takhle, to vím rozhodně, že ten závěr toho příběhu, tak jako Rowlingová napsala, byl inspirovaný Biblí a Ježíšem. A ona o tom vlastně jako mluvila už roky předtím, že oni se jí ptali na její vyznání, ona vždycky říkala, no to radši nebudu zmiňovat. A potom poté, co ta sedmá knížka vyšla, tak říkala, že nikdy veřejně nemluvila o tom, jestli je nebo není věřící, protože právě nechtěla, aby si někteří lidé třeba domysleli, jakým směrem ten příběh bude vlastně směřovat. Každopádně oba se vyskytují v docela populárních knihách. No takže a to je další věc. To jsou dva největší světový bestsellery. Možná ještě s Koránem. Takže to je asi příběh, kterým by se možná bylo dobré inspirovat. Kdyby náhodou někdo tady psal knížky, tak tohle frčí. Asi před rokem v pořadu Mashup Michála Rosypala si říkala, že si vůči Harry Potterovi objektivní až mírně skeptická. Trvá tenhle postoj stále a vůči čemu v Potterovi si nejskeptičtější? Nepamatuju si, jestli jsem to řekla takhle. Myslím si, že samozřejmě jsem se na to dívala tak znovu. Já jsem tam teda byla naživo, ale pustila jsem si to před pár dny právě v rámci přípravy. A vytáhla se to, tohle mě tak nějak zaujalo. Jo, já spíš myslela, že nevím, jak jsem definovala tu objektivitu. Já si myslím, že já spíš to vnímám tak, že se snažím být objektivní. A jsem, myslím si, že do určité míry i skeptická. Nevím, jestli jsem právě použila to slovo jsem objektivní, spíš bych typovala, že jsem, ale je to možný, protože já kolikrát toho nakecám. A zrovna v mashupu jsem měla o víno víc, než bych měla mít. Takže naštěstí jsem to udržela ještě v té zábavné rovině. Ano, snažím se být objektivní. Je to jeden z mých cílů u toho, co dělám. A snažím se nebýt až příliš skeptická, protože já jsem asi podstatou trošku víc kritik, než třeba někteří jiní lidé. A není to kritika myšlen, jenže to je právě to, že spousta lidí se neumí vyrovnávat s kritikou, neumí ji přijímat a neumí ji naopak ani třeba jako dávat. A ona kritika podle mě do určité míry, samozřejmě slušná kritika, kritika, která je k tématu, ne něco, co já si myslím, že by to tak ten druhý měl dělat, ale něco, co objektivně třeba by mělo být jinak, tak je dobrá. Mě třeba, já jsem vždycky pamatuju si na základce takový ty momenty, kdy jsme se třeba měli sejít v kolečku po nějakým, já nevím, něco jsme dělali, zkrátka nějaký projekt, nebo a měli jsme si vzájemně říct nějakou kritiku. A mě vždycky hrozně iritovalo, že většina lidí v tu chvíli nebyla schopná mi tu kritiku říct, jo, že většina lidí prostě řekla, jo, bylo to super, děkuju, nashledanou a šli. A já jsem ale opravdu třeba i já chtěla slyšet od nich, možná kritika je špatný slovo, zpětná vazba. Je možná ještě lepší. Konstruktivní ano, kritika. Že to je takový dneska nadužívaný termín, jo. Konstruktivní kritika a ono to vlastně kolikrát konstruktivní není. To já se s tím teďka potkávám v podcastu Dnes a denně, kdy někdo mi napíše něco, co ano, jako objektivně je to konstruktivní kritika, dám příklad, mluvíš moc prostě. A pak mi druhý člověk o hodinu později napíše, to je super, jak občas řekneš prostý slovo. Oba dva to považují za nějakou konstruktivní kritiku nebo naopak lichotku,
ale ve výsledku to je prostě 50 na 50, protože každý jsme jiný, někomu některé věci vyhovují, některé nevyhovují. Takže i ta konstruktivní kritika vlastně nemusí být ve výsledku úplně konstruktivní, ve chvíli, kdy chodí s obou stran v podstatě ta opačná. Ale zkrátka si myslím, že by lidi měli možná trošku umět, a hlavně důležité je umět to podat tak, aby bylo evidentní, že tou kritikou nemyslím nic špatně. Mm-hmm. Jo, že to je myšleno z té dobré stránky, že to třeba říkám. A naopak, podle mě to je docela i vlastně lichotka. Když někdo se nad tím, co třeba já říkám, natolik zamyslí, že mi tu zpětnou vazbu dá. A to právě se třeba v tom kroužku, řekněme, na nějakém tom projektu nedělo, že ty lidi vlastně většinou seděli a já jsem pak měla pocit, že to ani neposlouchali třeba. Nebo že je to nezaujalo natolik, aby prostě potom tu zpětnou vazbu poskytli. A myslím si, že tehdy ve mně vznikla nějaká ta potřeba, když mám nějaký svůj názor nebo nějakou myšlenku, tak to vyjádřit. Snažím se to vždycky dělat tak, aby to opravdu bylo neurážlivé. A samozřejmě tím, jak každý to vnímáme jinak, tak si myslím, je určitě nějaká skupina lidí, kteří třeba nechápou tu nuanci tady v tomhle tom. A pro které kritika rovná se kritika a hotovo. Já jsem zase úplně zapletla do toho. Ale každopádně jsem pořád skeptická k něčemu, Harry Potterovi. Myslím si, že jsem pořád skeptická vlastně jakoby stejně. A myslím si, že ona vlastně Rowlingová, ona je poměrně konstantní v tom psaní, minimálně teda Harryho Pottera. Takže vlastně ty věci, které mě tam trošku přišly možná nedomyšlené lehce, tak vlastně oni jsou pořád stejné. Jo? Typicky pro mě to je třeba to, že vlastně ty zápletky, nebo to vyústění těch zápletek, dost často vlastně, když se nad tím člověk trošku víc zamyslí, nedává smysl. Jsou tam prostě momenty, kdy je něco napsáno, ale vlastně existuje 18 jiných lepších řešení. Ale ta krása tady tohohle, tohle je skepticismus, kdy já se nad tím zamyslím, rozeberu si, jak to mohlo být uděláno jinak, proč to vlastně nedává smysl. Třeba celá zápletka 5. dílu, kdy Voldemort celou dobu strašně touží potom vyslechnout si věštbu, to se mu nepovede. On tu věštbu nikdy neslyší, protože ona se rozbije. Ale ono je to vlastně úplně jedno. A najednou se na to pak jako všechno zapomene a tak jako no to Voldemort ji potřeboval, nedostal ji a nic to pro něj vlastně nezměnilo. Jo, takže to jsou takový, a o tom vlastně celá ta 5. knížka byla o tomhle a najednou zjistíme, že to vlastně nebylo důležitý. Ale podle mě je hrozně podstatný to, že Rowlingová to umí udělat tak, že já si to přečtu a když se nad tím takhle hlouběji nezamyslím, což většina příběhů, kterou lidi čtou, tak to není tak, že by si ji přečetli, pak by si ji přečetli 18krát a pak se nad tím zamýšleli. Ono to úplně krásně obstojí na tu první, druhou, třetí, čtvrtou četbu. A až ve chvíli, kdy už to člověk četl mockrát a kdy už si to spojuje, tak se říká pak, dobrý. Takže vlastně ono to je sice kritika toho konkrétního jakoby nějaké třeba dějové linky, ale vlastně já zároveň strašně obdivuju, že to dokáže prodat, že to vlastně sice napíše tak, že to vlastně úplně nedává smysl, ale nikoho, každému to je vlastně úplně jedno. To není důležité, že to nedává smysl. Protože tam je ta pointa. S tím úplně souhlasím. A často si vybavuju byť třeba z toho prvního přečtení v těch nějakých 15 letech, když jsem četla Pottera poprvé, tak jsem si někdy říkala, no tak jako dobře. A pak jsem se třeba dogooglovala, jak ona to třeba okomentovala a tak. A říkala jsem si, no tohle jsem možná vymyslela až ex post. Ale já ti to odpustím, protože prostě je to jako dobrý. Že to nějak jako projde prostě i ty nelogičnosti. Nevím, čím to je. Je to kouzlo, to čaro téhle série. Ještě než se tvůj podcast stal jedním z nejúspěšnějších na české scéně a ještě dítě trochu vyrostlo. Jak se zvládala svoje podcasterské začátky za asistence Kojence nebo pak Batolete? Protože sama z vlastní zkušenosti vím, že to fakt není sranda a něco se týče psaní, na to, že když nahráváš a potřebuješ k tomu ticho. Tady ta otázka mi připadá moc hezká, je vidět, že procházíš podobnou životní fází, jakou já jsem procházela na začátku. Jo, takhle, ano, jako v rámci podcastu. V rámci podcastu, ano. Přesně. Jako ono máme vlastně prakticky stejně starý děti, jenom pro rozhlasové. Já vlastně, pro mě to bylo tu chvíli, kdy jsem s tím začala, tak já jsem, i když to zní jako klišé, tak já jsem opravdu s tím začala, protože mám ráda Harryho Pottera, že do toho světa utíkám. A já ve chvíli, kdy mi dcera poskytla konečně trošičku nějakého prostoru, když jsem zase začala lehce cítit jako já zase, což vlastně v tom prvním roce jejího života moc nebylo. Já nemůžu říct, že bych si to užívala. Jsem moc krát zmiňovala, dcera se nalila do covidu, takže jsme byli prakticky rok doma a chodili jsme jenom na procházky, buď sami dvě, nebo s manželem.
a byla tam taková poměrně silná sociální izolace, kterou já jsem dlouho jakoby nemohla řešit, protože jsem právě ten prostor neměla. Ale u mě vlastně jako celý ten prostor vznikl, a to není žádné doporučení, ale koncem kojení. Já jsem až zpětně si uvědomuju, že já jakoby kojení je samozřejmě skvělá věc. Já jsem to do určité míry měla hrozně ráda, do určité míry mě to třeba místy i štvalo. Ale já si zpětně uvědomuju, že já jsem, dokud jsem kojila, tak já jsem fakt měla mozkovou mlhu. Já jsem vlastně byla, podle mě, já mám pocit, jakoby ve chvíli, kdy jsem přestala kojit, tak jako bych se vynořila prostě z vody. Já to tak popisuju, protože myslím si, že u mě úplně nefungovaly dobře hormony a že jsem měla, že vím, že některé maminky ve chvíli, kdy prostě mají malé dítě, tak je to úplně tak jako nabudí a jsou prostě hrozně akční, všechno zvládají s úsměvem. Ale já jsem to neměla. Já jsem měla takový to, že jsem se cítila hrozně utlumeně. Připadala jsem si, jako kdybych se brodila bahnem v podstatě. Což s celou vlastně jako vůbec nesouviselo, jo? Jako s ní, jako s jí samotnou. Spíš ten problém podle mě byl u mě tady v té fázi. A taky to souviselo s tím, že malá, dokud byla kojená, tak se budila v noci každou půl hodinu. A není to jako od nějaký fáze. Ona už v porodnici vlastně 12 hodin po porodu začala řvát. A přestala, až když vlastně jsem přestala s kojením. A ona prostě prakticky celý ten první rok probrečela. Měla alergii na mléčnou bílkovinu, takže já jsem nemohla prakticky nic jíst, takže to taky samozřejmě. Takže já jsem měla nedostatek jídla, nedostatek spánku, plus si myslím, že v tom hrály opravdu roli i ty hormony. Takže to bylo jako takový fakt náročný. Ale ve chvíli, kdy tady tohle to jsem se rozhodla, teda, že s tím skončíme, přestala jsem kojit v tom roce, kdy už mi to přišlo, že už jakoby to zkusíme. Jo? Že já jsem se toho bála, protože já jsem vlastně v tu chvíli já jsem si neuvědomovala, že to není něco, co jakoby v tom našem případě je funkční. Já jsem si myslela, že člověk neví, když jí dám na umělý mlíko, tak třeba to bude ještě horší a ještě budu muset kupovat to mlíko a to, takže nevím, já zpětně třeba vůbec nevím, jak bych to udělala, kdybych někdy měla druhý dítě a tohle, co jsem znova zažívala. Myslím si, že bych vůbec, jakože bych byla stejně nejistá v tom rozhodnutí, jo? Byla. Že jo, já si to myslím. Ale ve výsledku prostě potom, když jsem teda přestala s tím kojením, dcera měla rok, tak najednou opravdu já to popisuju, jako že jsem vystrčila hlavu z vody a že najednou jsem měla zpátky energii, měla jsem zpátky svoji hlavu, jo, já jsem najednou začala zase přemýšlet ostře a začala jsem, jakoby, nudit se, je blbý slovo, ale já jsem začala toužit potom mít i něco pro sebe, nějakou část prostě toho dne, kdy už nebudu jenom prostě obíhat kolem toho dítěte, ale že budu mít prostě denně nějakou hodinku, dvě pro sebe. No a protože Harry Potter byl vždycky věc, ke které já jsem utíkala v těch, jakoby, ošklivějších obdobích. A bylo to z ní hrozně blbě říct, že, jakoby, mateřská je ošklivý období. Ona jako nebyla. Ona byla do určité míry nádherná. Teďka zpětně, po těch letech. Ale bylo to prostě na mě hodně. No a tím pádem ve chvíli, kdy já jsem to začala dělat, tak opravdu pro mě vlastně nebylo zas tak těžký si ten prostor najít, protože já jsem se na to celý den těšila. Takže pro mě to byl takový ten únik. A super bylo, že teda my jsme byli s dcerou hodně režimoví. Takže ona měla v roce už dávno jako pravidelné časy, kdy spala, kdy nespala, kdy něco, takže ono bylo vlastně fajn, že ona je poměrně tvárná, bych možná řekla. V tom jsem měla hrozný štěstí, takže ona jakoby spala prostě pravidelnou dobu, prostě od 12 do 2, 2 hodinky, kdy já jsem věděla, že buď můžu dělat tu přípravu, anebo můžu natáčet ve vedlejší místnosti. I když teda ze začátku jsem natáčela hrozně potichu, vždycky šeptala do toho mikrofonu, protože jsem se bála, abych ji nezbudila. Ona byla, jsme měli malinkatý byteček tehdy a ona byla jenom za tenkou zdí a vlastně tak vznikl i ten můj návyk, že si přípravu dělám do sešitu, že to nepíšu v počítači, protože mě vždycky lidi říkají, že to je hrozně jako, proč to dělám? A já říkám, že sešit vezmu, otevřu, na mobilu si najdu to, co potřebuju a můžu kdekoliv, kdykoliv pracovat. A hrozně rychle se do toho dostanu, hrozně rychle se dostanu ven a stačí mi třeba půl hodiny a udělám poměrně dost práce. Když to u notebooku 3 minuty trvá, než se zapne, než zapnu program, než se dostanu třeba do toho, kde píšu ty poznámky. Teď musím ho dát do nabíječky, to je další minuta, ono to je minuta k minutě a já jsem fakt jako ze začátku operovala třeba s půlhodinovým nebo hodinovým oknem denně. Takže v tu chvíli pro mě bylo třeba to, že mám ten sešit a mobil, docela zásadní. A vlastně to dělám dodnes, protože pořád se stává to, že třeba jedu někam, jedu 2 hodiny ve vlaku a z notebooku by se v tu chvíli pracovalo třeba na menším prostoru blbě a takhle to píšu do sešitu, který zabere podstatně méně místa. Můžu si ho vzít sebou do letadla, někam, kde není Wi-Fi, v podstatě kamkoliv a dobrý. Takže to jsou takové věci, co já jsem vlastně si tak nějak připravila v podstatě, abych ty podmínky pro to měla a přetáčela jsem. Abych v případě, že protože já jsem se třeba hrozně dlouho bála toho, že
nastane moment, kdy už teda nebude spát. A on pak teda nastal velmi brzo, ona v roce a půl asi přestala spát po obědě. A naštěstí v tu chvíli já už jsem měla přetočeno, takže jsem pak mohla nějakou dobu čerpat z těch předtočených epizod. A tím mi vlastně taky vznikl ten návyk, že já do dneška vlastně přetáčím z důvodu, že si vždycky říkám, tak jako hele, něco se stane, budu muset do nemocnice, nebo takhle, protože já jako trpím onemocněním, u kterého hrozí poměrně často, že bych mohla skončit hospitalizovaná. A takhle mám jistotu, že to mám nahraný, že to mám předpřipravený a kdybych třeba i klidně na 2 měsíce vypadla, tak vlastně ten podcast bude fungovat i vlastně beze mě. Docela hezky. A jak dlouho dopředu máš nadtočí? No? Jako teďka momentálně točím, to je říjen příštího roku. Ty krása. Jakože asi rok a kousek. Já už jsem teďka ve fázi, kdy se snažím na plechu dodělat, protože právě mě už to teďka nedá spát. Já už jsem v sedmičce teďka. Já už jsem v sedmičce. Teďka zrovna jsem točila 6. epizodu sedmičky. Takže já už se to snažím dodělat, protože já už tam vidím ten cíl. A ne, že bych se na něj těšila, já se ho hrozně děsím, ale na druhou stranu, ve chvíli, kdy to bude hotový, já budu vědět, že to mám natočený, že to je zveřejněný v předpřipravený aplikaci, tak já jako si budu moct říct, že tak dobrý, neplechu jsem dodělala. Celý ten projekt můžu jakoby uzavřít a pak už budu vlastně jenom třeba rok sledovat, jak ty epizody postupně vychází a už vlastně si budu užívat jenom tu fázi, kdy už jakoby nebudu přemýšlet nad budoucím dějem, ale budu já moct být v tom aktuálním ději. Na to teda navážu. Právě tím, že v různých rozhovorech se zmiňovala, že až po 3 knihy dočteš, tak neplecha bude opravdu ukončena. Ale zároveň se zmiňovala i to, že s podcastováním, s podcasterstvím, jak je to správně, nechceš skončit. Jakým směrem se pak chceš vydat? Já chci, jak říkáš, chci zůstat u podcastu rozhodně. Neříkám, že už nikdy nebude nic z Harryho Pottera. V případě, že se objeví nějaký nový materiál, tak já nemám problém s tím neplechu oživit. Jo? Teďka mluvím o případě, že by třeba vyšla nová knížka přímo od Rowlingové. Tak asi bych neměla problém s tím v tom pokračovat, ale dokud máme to, co máme, tak ano, neplecha bude končit tady tímhle s tím. A potom já pořád na tom, vlastně to je jeden z důvodů, proč si to teďka přetáčím, proč se snažím neplechu dodělat, je, abych tam mezi tím měla potom právě nějaké okno, ve kterém se budu moct ponořit do nového projektu. Protože já nejsem úplně typ, že bych zvládla dělat víc věcí najednou. Já ve chvíli, kdy prostě dělám jednu věc, tak já neumím přeskakovat. Já se potřebuji soustředit na tu věc, co dělám teď. Takže právě já vlastně nemůžu, ne že bych to tajila, ale já vlastně jako nemůžu úplně ještě 100% říct, co budu dělat, protože je to věc, se kterou mám v plánu právě postupně přijít během toho roku, během toho mého vlastně jakoby edukačního roku volna v podstatě, který ale nebude volný, já už mám v plánu právě potom začít s jiným podcastem nebo podcasty případně, kdyby se mi podařilo třeba jich udělat víc možná. Protože já mám samozřejmě spoustu myšlenek a spoustu nápadů a vlastně možná neplecha byla i takový pro mě super odrazový můstek, doufám, že já jsem si během ní prošla celým tím procesem učení se a samozřejmě ono to tou neplechou končit nebude, jo? Protože já se každý den pořád ještě něco o podcastování učím, ale myslím si, že je to super odrazový můstek, ale do budoucna už zase vidím věci, které třeba si myslím, který by se třeba v tom budoucím projektu vyvaroval. Jako je třeba věnovat se jednomu nějakému prostě, byť teda obsáhlému dílu. Protože ve chvíli, kdy se věnuju jedné věci, tak byť já si ty pravidla docela ohýbám a zvládám si celkem jako vystrkovat ty chapadla i trošku do jiných oborů, tak je to prostě pořád jedna série knih a já pokud se nechci opakovat, tak je poměrně náročné z nich vykřesat stále nový a zajímavý obsah. Takže to vím třeba do budoucna. Můžu říct, co dělat asi nebudu. Byť mi to lidi píší neustále, že by si přáli, abych zpracovala tuhle knížku, tamtu knížku, tuhle sérii. Tak já jako nechci se úplně vázat jednou sérií. Ani kdyby to byla série, kterou mám stejně ráda jako Harryho Pottera, že takové jsou, tak myslím si, že by mě to už právě trošku svazovalo. Takže ten projekt, co by teda v budoucnu mohlo vzniknout, doufejme, tak bych chtěla, aby bylo trošku víc všeobecný. Nicméně budu ho dělat já, takže tam samozřejmě budou pořád věci, co baví a zajímají mě. Jo, asi tam nebude prostě podcast o kvadratických rovnicích nebo o nejnovějších typech škodovek. Takže já jsem se vzpomněla, jak jsi nedávno napsala, že podcast o dinosaurech by bavil tvýho manžela. Jo. To rozhodně, to si jako mimochodem, to je super tip, kdyby náhodou někdo tak podcast o dinosaurech tady ještě podle mě není a myslím si, že
spousta nejen dětí, ale i dospělých miluje dinosaury tak, jako někteří jiní milují Harryho Pottera. Každopádně to asi není tvoje téma. Ne, dinosauři asi ne. Zbývají už jen poslední dvě otázky a natáčíme už docela dlouho, takže je nejvyšší čas. Každopádně ještě mě napadlo, kdybys měla obsadit postavy z Harryho Pottera do některých klasických pohádek, kdo by hrál koho? Mm-hmm. Jo, tak červenou karkulku, já to začnu třeba takhle obecně. Dobře. Nebo tak mi řekni nějakou pohádku, já ti ji obsadím. Dobře, tak jo, tak Kráska a zvíře, ale to je asi jednoduchý. Kráska a zvíře, to je dobrý. Jakoby mně trošku přijde, že Bill a Flair jsou vlastně Kráska a zvíře, že to tam je tak jako naznačený. No, to je pravda. Později, jo, v té fázi, kdy už je Bill trošičku doslova vlastně zvíře. Ale když půjdeme dál od tady tohohle vlastně docela jako typického řešení, tak jako jo, zvíře by pravděpodobně měl být Hagrid, si myslím já. Jakože, ale tak jako on odpovídá, že jo, chlupatej, velký a v srdci prostě hrozně hodný kluk. A kdyby byl Hagrid zvíře, tak teďka mu ale přisknout nějakou tu krásku, že jo. A přemýšlím, kdo by mohl být Hagridova kráska. No, Hagridova nevím, ale jako mě jako první samozřejmě napadla Hermiona, protože Emma Watson hrála krásku v Disneyovské Jo, jasně, takhle. Ale to je prostě asi nějaká jako moje deformace. Jednak tím, že jako mě se Kráska a zvíře, ten film, ten hraný remake fakt líbil. A protože už od dětství jsem si přála, aby tam hrála Emma Watson, až se to jednou udělala. A pak se mi to splnilo, já jsem z toho byla úplně na větvi, ještě v dospělosti, když řekli obsazení toho filmu. Takže u mě asi takhle, ale k Hagridovi, člověče. To ne, to by Hermiona nebyla dobrá volba, protože ona je taky taková, že jo, ty křovinatý vlasy, víš, jsou se s Hagridem až moc podobný. Pravda, by tam, pravda. Jako ta flair by nebyla špatná, my víme, že Hagrid má francouzský rád. To je taky pravda. Takže flair by, ale tam je zase trošku jako věkovej nepoměr, jo, protože Hagridovi táhne na 70, takže taky si nejsem úplně jistá, ale zase Kráska nějaká starší by to chtělo někoho. A nebo naopak zvíře. Mladší zvíře. Nebo Sirius. No, to je doslova zvíře. A to je pravda, že ten se mění potom právě docela hezkého pána. Ano. Jenomže to by potom Siriusovou kráskou musel být Remus. To nám nevychází. No. Není to jednoduchý úkol? Není, není. A kdo by hrál ten svícen? To už je jenom Disneyárna. To nevadí, tak já bych tam chtěla i ten svícen. Dobře, svícen, kratiknot, protože ten souvisí, to je přece uhašovátko jasně. Svíček, že jo. Takže kratiknot, to je výborný. A měl by krátký knot. Paní Weasleyová je ta konvička, to je jasný. To je jasný. Akorát má teda 7 malých šálečků, pak je tam ta skříň, tak ta skříň by mohl být Hagrid, teoreticky. To je taková velká. A to už jde moc po té vizuální stránce. Ono v tom klasickém příběhu tam je co, že jo? Tam je otec a možná jsem tam nějací příbuzní. Ale jinak tam taky vlastně jako jiné postavy nejsou. A ty sestry jsou vždycky takový generický. No, to je pravda. Tak počkej, tak jdeme na jinou pohádku. Třeba načala z karkulku předtím. Mm-hmm. Vím, že to je zase, tam je zase ten motiv toho zvířete. Ono v podstatě červená karkulka je kráská zvíře. To je v podstatě ten stejný příběh. Počkej, tak dejme tomu Jiníček a Mařenka. Jiníček a Mařenka, dobře. Kdo by byl Ježibaba? Ježibaba. Respektive čarodějnice. Perníková chaloupka, ona je sladká jako cukrkandl. Úplně vidím, jak tam na ně. Pojďte si uloupnout perníček. Ne, počkej, jak to je? To je vždycky Kdo mi to loupe perníček? Tak to není Mařenka a Jiníček. No a sourozenský duo, kluk a holka. Já bych to nebrala úplně, jako, že by museli být nutně sourozenci. Jakože řekněme, že ty postavy hrají ty sourozence. Mm-hmm. Jakoby, jasně, jako, že kdyby bylo školní představení. Jo. Tak jako Mařenka, tady se nám opět jako vracíme k té Hermioně, protože Mařenka je taková velice vynalézavá, pokud se nepletu. Ale ona je a Hermiona. Oni jsou taky sourozenci. Přesně tak, to je moc hezký. Hmm. Jo, no, akorát nevím, jestli by Harry vylezl na nejvyšší strom. Ale jo, možná jo, on má rád výšky. A ten otec, co je tam odvede, tak to je Voldemort. Ne, to byl takový podpantoflák. Petr. Jo. Petr. A Macecha by byla Voldemort. Jo, přesně tak. To je dobrý. Napadá ti ještě nějaká pohádka? Nebo může mít poslední otázce? Asi mě nenapadá žádná, která by měla nějaký ensemble. Opačně, když by si řekla třeba postavu, já nevím, tvojí oblíbenou postavu z Pottera. Jo.
Snape by podle mě měl hrát něco v Sněhurce a sedmi trpaslících. Sněhurku. Sněhurku. Snape, Sněhurka. Severka. Severka. Hmm. Ježiš, to zní hezky. Super, tak to tam si myslím, že sedí to, ty rysy, že? Jo, jo, či bledej. Ale ona měla asi modrý oči, ne? To tam se nebylo. Neměla oči. Ona měla rudé rty, světlo, pleť a černé vlasy, takže jo. Oči můžou být. No, to sedí. A kdyby ses mohla vybrat jednu jedinou věc ze světa Harryho Pottera, co by to bylo? Já bych chtěla Harryho brýle. Oni teda jako nejsou kouzelní, ale vlastně to je, já si myslím, že když se řeknou věci z Harryho Pottera, tak se většina lidí začne vymýšlet prostě něco, neviditelný plášť nebo zlatonku nebo tak něco, ale vlastně úplně jakoby nejvíc kouzelný na tom Harry Potterovi je ten obraz těch brýlí a ty jizvy, že? To je vlastně to, já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč se to i tak proslavilo, že tam bylo vlastně jako velice vividní. Já si to pamatuju, že jsem říkala, tyjo, ten má kulatý brýle, jizvu. A teďka už jsem to úplně ztratila, já vlastně tady to už vůbec nevnímám, že tohle bylo to, co tehdy bylo vlastně, ale tehdy opravdu se všude skloňovalo brýlatý chlapec s jizvou na čele, to byla úplně fráze. A myslím si, že ty brýle jsou vlastně možná takovým jako krásným emblémem toho příběhu. Teď se teda nevybavuju, jestli to bylo jen ve filmu, anebo se opravil i v knihách, asi ne, viď? Ve dvojce, podle mě. Jo, já si myslím, že ve dvojce je moje Hermiona opravila, protože vylítli z toho krbu. Jo, ale možná mu je jenom zbavila sazí, nevím, jestli je vyloženě opravila, ale nevím teďka Vědnice, jestli v tom vlaku, podle mě ne, tam ona s ním nepřišla moc do kontaktu. Tam ona jenom Vědnice určitě ne, já jsem si právě říkala pak, když jsem viděla poprvý film a říkala jsem si, to je super, proč to neopravili, proč mu neopravili to, že? Nebo to je pravda. A to je právě třeba hrozně hezký, jak jsme se předtím bavili o těch nelogičnostech, které vlastně odpouštíme. Tak tohle třeba jedna taková typická nelogičnost. Proč vlastně postavy v Harry Potterovi nosí brýle? Protože Rowlingová opakovaně říkala, že kouzelníci netrpí na mudlovské nemoci. Stárnou pomalu, nemají zkažené zuby, tak jak to, že mají brýle? Vůbec jak to, že je mají, když mají tu moc, která je vlastně uzdravuje. A zároveň, když už je teda mají, tak oni dokáží napravit zlomené kosti, zocelit prostě rány po hadovi a neumí vyléčit prostě zrak, což je vlastně fyzická překážka, že jo, většinou v tom oku. Ale samozřejmě, že mají brýle, protože Rowlingová prostě chtěla, aby ten hlavní hrdina, aby ten sporták byl atypický v tom, že nosí brýle, protože to dřív bylo, že jo, takovým spíš emblémem šprtů nebo takových těch zábavných postav. A to ona nechtěla, protože ona jako sama jako dítě brýle nosila a chtěla, aby Harry Potter, který je vlastně hrdina, měl něco, co není prostě typické pro hrdiny. Takže nedává to smysl, ale vlastně to tam musí být, nebo prostě bez toho by ten příběh neměl tu pointu. A to jsem se do toho zase zapletla. Ale prostě zkrátka ty brýle jsou podle mě fakt důležitá. A co bys chtěla ty? Nebo je mají uzdravený ty oči, ale prostě je to styl. To je taky dobrý. A ty bys chtěla? Co? Co já bych chtěla? Možná bych se měla nad otázkama, které si připravuju sama zamyslet. Kdyby se náhodou někdo ptala, co já bych chtěla. A jako asi každý na první dobrou řekne třeba neviditelný plášť, ale když jsem o něm poprvé četla, tak jsem si říkala, jako to by bylo určitě super. Fakt jsem si říkala, k čemu by ho používala. Jako já nemám potřebu plížit se do šaten, někoho šmírovat nebo něco ukrást. Takže... No ale zase jako... Vedle a do kina zadarmo. Jako kino já dobrý. Já nechci jako chodit zadarmo, chci ty umělce podporovat. Ježíš, to je hezký. Ale zase jako, jo, já taky samozřejmě ráda podporuji umělce, ale zase jakoby ono kino dost často stojí třeba 2 až 3 tisíce. Jedno. Kino, divadlo. Divadlo. A teďka to teda jako říkám, jako máš pravdu, tady tohle je taková věc, která není zase tak zábavná na to, abych se nad tím zamyslela. Ale představu, že můžu vidět třeba 15 vystoupení, která bych si nemohla dovolit. No jo, ale já celou dobu tam jsi schovaná a dusíš se pod tím hadrem, tak jako... No, ale to je neviditelný plášť, který byl původně relikvie smrti, pod tím se nedá udusit. To je pravda, to je taková ta látečka. Ten má určitě i větrání. To je pravda. Co bych chtěla? Ale to jsi mě teda teďka hodně to. Kdybych jako nemohla chodit doť proto zadarmo. To je pravda. Tak jako... Ale já bych nezabírala místo. Já bych si sedla na zem. Pravda, to by bylo takový duch. No, prostě. By byla prostě duch, takže vlastně bych jim tam nezabrala místo, jenom bych si nekoupila ten lístek, to je pravda. Jako třeba v poslední době bych docela třeba ocenila myslánku, kam bych se prostě podložila nějaký zatěžující myšlenky a vzpomínky a tak. Nebo jako nemluvím teď o nějakých
traumatech, ale spíš takový ten přetlak, že jako po tobě někdo něco chce, teď musíš něco zařizovat, teď do toho řvou děti, teď musíš být schopná vymyslet něco kreativního, třeba do podcastu nebo do knížky. Takže jako se tak vyčistit plochu, to jako vlastně až jako v dospělosti jsem začala toho brumbála chápat v tomhle ohledu, že jako občas je to tam jako lupne a má pohodu. Ale možná by byly jako užitečnější nebo hustější věci, ale to mě teď tak jako napadlo jako první. To moc získala odpověď. Já jsem zrovna dneska měla besedu a tam jsem říkala, že bych chtěla mít slánku. Jo? Jo, jo, jo. A já na té besedě nebyla. No, právě proto chválím, jak je to krásná odpověď. Tak to jsme se hezky shodli. Nejenom co se myslánky týče, ale i a je to hezký, jak vlastně člověk, jak člověk roste, jo? Že by, já se nedokážu představit, že bych v těch 13 řekla, že z celého Harryho Pottera chci nejvíc ze všeho myslánku. Jo, jo. Jo, jako, je to trošku takový jako konec zábavy, prostě, že chci myslánku. Takový už důchodcovský uvažování. No, a jsem zvědavá, co si budu přát snad za dalších 30 let. Moodyho hůl, ne? Takovou to, jak se o ní opírá. Moodyho oko. No, nebo Moodyho oko, možná ještě spíš. To by, ne, to nechci. To by to, jestli jsem si jistá, že něco nechci, tak je to Moodyho oko. Takové divné úvahy typu, jako, co všechno vidí. Co všechno vidí. Má tam nějaký ostření, že jako, no. No, jako ano, Moodyho oko nechci. Nechceš. A to už je pro dnešek všechno. Já ti, Báro, hrozně moc děkuju, že jsi sem dneska dorazila, že tě to bavilo, doufám. Doufám, že to bavilo. Já doufám, že to bavilo i vás, kdo jste tu s náma dneska byli celou dobu a poslouchali, a budu se těšit zase příště. Mějte se čarovně. A pohádka ukončena.